Dalších 5 vteřin pro Karla Trněného, Christiana Gera, česko-německá posádka, Škoda Fabia. Matiasem Kálem, takže tohle jsou osobnosti, velké rallyové osobnosti na startu Česka. Vláďa Hanuš, Kuba Navrátil, slovensko-česká posádka, Škoda Fabia R5. Satelitní číslem 6 a jedná se o vůz Škoda Fabia R5, nádherné červeno-modro-bílé barvy Liquid Moly. A do posledního kola v tuto chvíli projel Ondra Pisa s Imrichem Ferencem, jediné VRCčko ve startovní. Start Fordu Fiesta R5, Richard Gonda. Další muž na startu, rodina Horák, Michal Horák, Ivan Horák, Škoda Fabia R5, Michal Horák. Ford Fiesta R5, přesně to, co převáděl v Praze, nájezdy do zatáček.